Ahoj, Fixery, vás Defy u 17. části Let's Play na hru The Sims 4 u Zesocky bohatou. Někdo mi radil, že nemám ty pytlíky si dávat do inventáře a rozbalovat si je, že si je mám normálně takhle poprodávat, že dostanu o hodně víc peněz, což... Ježiši, žirafu, ne! Ježiši, ne! Tak, asi měl ten člověk pravdu, děkuju mu moc krát. Pytličky, super. Máme tady ještě nějaký, no jistě, že máme. Oh lord, byli jsme hodný. Uklidíme tady talíř, ten nemůžu. Jsem takhle. A yes, máme 4 hodiny ráno, ty jsi taková jako v nepohodě. Vy jste mi říkali, ať si koupí kočinu, možná, že k tomu dojde. I když je tady teda fakt strašně málo místa. Můžeš se koukat prosím tě na tu televizi? Děkuji. Tak, super chvíli koukat na televizi a já se podívám, jak to funguje s tou adopcí, jestli vůbec adopce funguje, nevím, nejsem si jistá. Ještě jsem neadoptovala zvěřátko, takže uvidíme. Ale spíš bych radši odečetla 20 tisíc, teda 20 tisíc, 2 tisíce a koupila si kočku, nějakou britku nebo něco takového. Takže asi půjdeme na to, půjdeme si koupit čičí. Vybírám teda kočičku, bude samozřejmě koťátko, 2000 se mi za to zdá jakoby tak jako v pohodě, nějaký jméno vybereme, to je kocor, klidně kocoura, Cole, Percy, Barley, Jax, Míša, Foggy, Tofu, Napoleon, co když jsme mu dali jméno? Dolče. Možná se tak píše. A teď se vidím na tu britku, jestli se mi vůbec líbí. Britská dlouhosrstá. To je takováhle. Může být i světlejší. Aha, tak to nevím, jestli se mi líbí, když je takhle potom britská a britská krátkosrstá. To je tadle. Jo, tak to se mi líbí už víc. No, takže bychom si vzali britku. Když se námazle. I když jsem chtěla nějakou jako bílou, tak ta britka jako mě tak jako furt přitahuje. Dáme jí určitě... No, rolničku moc srovnané, spíš tohle se mi líbí. To kluk, ale tak dostane modrej. Takovýhle modrý, jo, se hodí víc a bude láskyplný, bude strašně miláček, takový úplně ňuňatej miláček, prostě rozmazlinkovaný, bude prostě a bude strašně přátelský a bude prostě strašně, strašně cool a hodný. Takže máme kočku, já jsem dělala kotě. A pozdě, nevadí, tak máme velký kocoura, to nevadí, stejně chci zastavit stárnutí, takže... Neba, budeme mít prostě velkýho kocoura. Tak, máme Dolčeho. A já jdu zastavit teda stárnutí. Říkali jste prostě, to má to být o teenagerce, že jo, což je prostě pravda. A je to prostě tak. A teďkon musíme odečíst ty 2000. Musím dát play. Money. What the hell? Co dělám? Váš simík je tady. Nebudeme nikam cestovat. Money. 7, 6, 8, 7. Money. 7, 6, 8, 7. Yes. Takže koupili jsme si kočku za 2 litry. A teď kam ji narvat, jo. Z toho my prakticky vůbec nepotřebujeme, ale můžeme z toho vydělávat trošku peněz. Tady dáme, do koupelny se nám asi nevejde, na bobečky se nám tady nevejde, tak to dáme asi, počkat, tak si to vysortuju podle kočiček. Dáme jí zatím tady tuhle bedínku, budeme prostě vybírat hovínka. Růžovej ne, pro kluka, modrej.
Mám prostě vybírat hovínka teď, to se nedá nic dělat. Ptáčka tady dáme na hraní, kočkovadlo si taky vezmeme, budeme se s tím hrát. Dáme modrý. Pak škrabadlo, to bude jedno jediný tady, a pelíšek, tak ten nevím, kam se vlezl, asi sem někde. Tak, jo, myslím si, že to máme v celku a jdeme si s kamarádit s kocourem. Nezdar. Ahoj, mazle. Ahoj, mazle. Ahoj, Dolče. Jak se máš, Dolče? Budeme si hrát. Vypni to, abys si s ním hrál, sakra. Blbko. A ještě jídlo jsme zapomněli. Oh my god, jídlo. Proč si nevzala to... Tak, jídlo, mističku, na to samonaplňovací, protože na to já nemám nervy, jakoby, aby se to nenaplňovalo samo. Jo, Hugo je skvělej. Jo, Hugo je fajn. Naplníme. Nastavíme čas na 3 hodinky. Pochválíme. Budeme hladit miláčka. Budeme ho hladit a budeme si s ním hrát s kočičí vábničkou. Chci si hrát? Pochválíme. Kartáčovat budem. A obejmeme ho. Ať s ním máme co nejlepší vztah prostě. Ať je to náš nejlepší kámoš. Je tady málo místa, Dolče, ale bude si muset prostě zvyknout. Perfect Illusion. Prý jsem tam měla nějaký překlep. No, Gaga to pochopí, já si myslím, že ona je taková chápavá. Takže jo, dáme si jídlo. A mohli bychom zavolat Hugovi, jestli by nepřišel na návštěvu. Já tady mám takových lidí prostě. Who is that guy? No, spinka. Oh, Hugo. Podívej, mám novou kočku, je to Dolče. Wow, ta je pěkná, hele, fakt moc pěkná. Kolik stála? 5000 byla docela levná na to, že to je Britka. A co ty, už si zhubnul trošku? No hele, mám jako nějaký dietní plán, ale prostě nějak to nejde, jako je to takový toho moc a prostě to, nejradši bych si dal to teď, co jíš ty. Já mám jenom vajíčka a slaninu, no právě. A podělíme se o nápady. Právě putovou historku, zeptat se, jak se má. Ona se odešla čůrat, už to nebavilo, jo. Tak jo, tak se budeme dívat na film. Shawshank. Ale s ním chci se koukat. To je si to jídlo. Tak, paráda. Dívat se na film Vesmírné války. Proč nemůžu s ním? Dívat se na film s... Hugem. Come on! Nějaký zaseklý. Tak zbyt se jednou vedle mě. Můžeme o to povídat. Baví se spolu? Kdo to byl? Kdo to sem vešel? Please don't do it.
Já jsem nikdy nevěřil, že bych se mohl bavit s holkou jako seš ty, jsi prostě úplně skvělá, krásná, máš talent. Ale už musím mít, ale bylo to hrozně fajn. Ty vole, tak to bylo nějaký rychlý. Takže jo, dáme miláčka. Jo, ty kakáš. Ty jsi kakal, ty jsi udělal bobeček, tak to tě pochválíme. Jsi udělal bobek. No jo, lásko, ty jsi udělal bobeček, jo. Jsi udělal bobek, jo. Vloží do inventáře prostě. Oh my god, ne, to ne. Prostě to ne. Kdo je? Hned jsem venku. Tak kdybyste chvilku počkal, tak možná... Jo, už jste tady. Dobrý den, vy jste tak nějak jako zvláštně oblečený. No, na podzim takový obrovský kabát. Máte asi velký svaly pod tím, myslím si. Já už na ty svaly nevěřím, víte co je, jak už je, z každého chlapa se nakonec vyklube prostě takový hajzl, že... Máte krásnou kočičku, to je kluk, díky. Díky, jako za co díky? Že jste mi to řekla. Mohl bych si půjčit tuto vaši knihu? No tak, když jste si ji půjčil, tak si ji asi půjčtem. Já jdu se vysprchovat, nic jiného mi tady neberte a moc nešáhejte na do čeho. Tak, já pozvu ještě Huga. Oliver. Zavoláme tátovi. Co se tak jako děje a pozveme Huga. To sprchuje nějak strašně dlouho, ne? Tati mám novou kočku! No doufám, že se o ní dokážeš postarat, když se skoro nedokážu postarat o sebe. To jste nemusel, já nevím teda, jak se jmenujete. Richarde. To jste nemusel vůbec, já bych si to vynesla sama, ale děkuji moc, že mi chcete pomáhat. Máš nějaký záchvat, Dolče? Máš nějaký záchvat? What the fuck? Přestaň se točit, točí se mi hlava. Přestaň se točit. Dolče. Oh my god, ne, co to je? Toči, ty jsi byl zaseklý, chápeš to? Ty jsi byl zaseklý, já nevěděla, co mám dělat. Měl by mi přijít kamarád, možná, že byste už měli jít pryč, Richarde. Jo, díky bohu, už jste pryč. Hugo. Kde je Hugo? No, už tam zase hádají, to jsou fakt příšerný. Hugo už ke mně míří, tak to je fajn. Mohli bychom si spolu dát nějaký jídlo, já se podívám, co máme v ledničce. Máme tady toho docela hodně. To je strašný virvál, co tady máš doma, já vím. Přijde mi, že tady tloustnu, i jak nic nedělám, budu muset chodit začít běhat. Šunková večeře. Pojď, dáme si šunkovou večeři. Víš, že já nemůžu. Jen si vem, to je zdravý. Ok, tak díky. Haha, v ruinách se prý něco koná, ale já teď na to fakt nemám čas ani náladu. Já bych chtěla upéct ty jsi vlastně teenager, viď?
Jo, tak já bych ti chtěla uvařit ten dort a doufám, že tady zůstaneš do té doby. Vím, že je sice pozdě, ale když tak tady ten dort budeš mít prostě schovaný a pak oslavíme tvoje narozeniny, protože nemůžeš být teenager už. Prostě nechoď. Nechoď, já to jenom upeču. Kam zdal toto? Tak pojď. No, vypadáš úplně stejně, jako jsi vypadal. A to nevadí. A, super, mám tady dort. A, ty si tady klidně dělej, co chceš. Já teď si půjdu dojíst ty zbytky. Zbytky, půjdu se podívat trošku na televizi. Zase odešel. A ona to nedoto. Šunková večeře. Sledovat kanál. Sledovat aktuální stanici. A vyneseme bedínku. Smrdí. Oh, jak ji spí u nohou. That's so cute. Zítra musíme makat. Potřebujeme 20 litrů, aby jsme se mohli odstěhovat někam. A to pak půjdu přes mrtvoly. Takže když někde někdo už bude bydlet, tak stejně prostě. Jo, jasně, dej to pod ten tablet. Tak stejně prostě ho vyhodím z toho bytu. Jo. Tak, ty bys mohla ještě jít hrát, pokračovat v smutný žalospěv. Ne! A jdu vynést bedínku a jdu spát. Sakryš. A spát. Žádný buzení. Hele! Budeš spát u mě na posteli, jo? Máš tam svůj pelíšek. Šup! No, hodná, hodnej, hodná, hodnej. Tak, během večera jí Richard napsal asi tři. Nevím, něco jsme měli dostat schránkou. Něco prostě, že nevím, jestli se chce sejít nebo tak, takže ona pojede, ona se s ním sejde, zeptá se ho, jako co po ní chce a už to chce mít jako skrku, už se s ním chce prostě pohádat a říct mu, že prostě se s ním kamarádit nebude přes to, co udělal s Cordelí, prostě nechce. A jakmile Cordelie bude taky jako by jí kontaktovat, tak to udělá úplně to samý, aby prostě s ním měla mínuska, aby s ním měla červený a prostě nechce se s ním sejít. Tak, jdu třeba sem. Jedenkrát tak si zapsáno. Čau. Co by mě zajímalo, co by mě zajímalo, jako co proč mi furt píšeš, jako to jsou prostě furt samý SMSky. A jako fakt jsi pěkný kreten, že jsi mě podvedl a ještě jakoby u mě doma. Chápeš to? A budu pomlouvat, kde je ta mrcha? Nikdy bych už s tebou se nechtěla bavit, chápeš to? Musíš si to uvědomit, že já se toho prostě bavit nechci. Pro mě si úplně ztratil důvěru. A ještě to neumíš v posteli. Doufám, že mě necháš úplně na pokoji. Proč to jde tak pomalu? Proč to jde tak pomalu? Já potřebuji prostě ho fakt úplně sepsout. Úplně prostě dáme zlej dárek. Prostě tě nemám ráda, rozumíš? Nemám tě, nesnáším tě. Opovaž si mě ještě kontaktovat, nebo si změnit telefonní číslo. Sawata, Pima, Fenego Rimbo.
Zibowis. Ukinik Ebowis. Neat. No. Oh. Serpino Ebu. Je pro tebe, lásko. Garza. Fernard. Kefaya. Cliff. Aduma. Frodoma. Rope. Dipsa. Pouches. Noop. Takže ty si prostě přijela se mnou jenom pohádat, jo? Jo, přijela, protože prostě tvojich textovek mám úplně pokrk. Textuji si s Cordelí, rozumíš? S Cordelí, ne se mnou. Tak, já si myslím, že jsi to dostatečně pochopila, že už mě budeš, že už mě nebudeš kontaktovat. Slyším Bengardu pryč. Ale mohla bych si tady zaspívat. Zpívat solo, country, jízda plomína. Obě strany prohrály hádku? Jasně, to nechápu proč. Tak jdem! Naspívá a nic nejede. Hudba nejede. Tak to je fakt divný. Okej. Okay. Tak to necháme dojet tu písničku? Tu němou? Ty už je nech taky na... Na pokoji, Danieli. Dlužíš mi mu tátovi 20 litrů. 20 litrů. Potřeba by to vyskylovala. Já to střihnu. Holy shit, tohle tady má faninku. Úplně masakr. A vyskylovala, super, takže co máme novýho, se podíváme. Siminka Simon, teď mi může pomoci mikrofonu, kytary a klavíru, nebo po kliknutí na ní zpívat divadelní drama, což je docela zajímavý. Pojedeme domů, tak si jsem si tady napsala. Jsme doma, takže první, co uděláme, tak ji dáme najíst, protože má fakt strašný hlad. A Dolče byl celý den skoro doma sám, takže se pak trošku ho počochňáme. Jak to, že mu smrdí městička? Fuj, co to je? Jsem ještě se na nikdy nestalo. Dolče, ty nejíš? Proč ti smrdí městička? Nejes to hlavně, nejes to. Čičmone, nejes to. Co se děje? Franka. Uchima. Kwafika. Je. Bratsafun. Co pak? Oh, you bala. Aha. Jsi naplněná sama. Měl by ses najíst. Já se půjdu vysprchovat a zkusím to divadelní drama, nebo co to je. Tak, pomocí kytary hrát písničku, zpívat písničku, divadelní drama, konec palačinek. Ona tam furt jako se zpívá a je tam docela vždycky dost dlouho, jako v té sprše. A už zase budeme mít špinavý kočkolit. Zase bobeny. Away,
To bylo jako všechno. Ne napsat, zpívat písničku, divadelní drama, hrdinská výprava třeba. Jakože zpívá fakt krásně. Nechoď tam dolče, nechoď tam dolče. Tak ta slabá fakt hezká. Vždycky to budeme zkoušet, ty písničky, aby jsme viděli, jak prostě pokročila. Fakt hezký, fakt hezký. Tak, ona má hlad, že se zase dá jídlo. Asi se možná dala jenom dort. Ne, ono to nesnědlo. Smysčunková večeře. Dala to zpátky, doufám. Jo, dala to zpátky. Proč to nesníš prostě? Děláš vždycky všechno okolo a nesní to. Jste opravdu hrozní a bezohlední sousedé. Právě jste udělali obrovskou chybu. Tohle si budu pamatovat na co. Nasejřit. Tak, pojďme nakreslit něco pěkného. Realistickou malbu. Dolče šel na chodbu prozkoumávat? Nebo kam zmizel? Kde je Dolče? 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 Pane bože, kde je Dolče? Že doufám, že se vrátí. Fuj, já jsem se lekla, kde jsi Dolče, nedělej mi tohle, jo, nechoď ven. Nechoď ven ze dveří, nesmíš. Žádný takový. Líbí se ti to, co jsem nakreslila, Dolče? Si myslím, že to je docela fajn, ne? A ještě pár, a oh, ona je zima. A mě by zajímalo, jestli máme, what the hell is this shit? Jestli máme termostat. Asi termostat nemáme, tak si dáme termostat. Termostat. To ono. Máme ho nebo nemáme? Myslím si, že ho nemáme. Dáme si ho sem. A nastavíme vyšší teplota. Co je? Co jsi chtěl? Co se děje? Ty jsi smutnej, ale no tak. Teď já tě furt hýčkám. Hladím. No jo, já se s tou potulím. Budeme si hrát s bábničkou, jo? A pak nakreslím ještě jeden obrázek. A napíšeme Hugovi. Napíšeme... Emě. Pošleme SMS-ku, bráchovi pošleme SMS-ku, Líje taky pošleme SMS-ku, Zoe, to je nějaká nová Zelda, s tou se taky občas bavím. Není nějaká z nich, ne, není nějaká, Miko je jeho přítelkyně, ne toho ex, čeče, nevím, počkejte, mě někdo volá. Mě přivezli balíček, tak jsem musela běžet dolů, takže vyřídíme telefonáty. A nakreslíme ještě jeden obrázek. Třeba klasickou. Myslím si, že by ty SMSky mohly předávat jakoby víc socializace, protože většinou třeba se lidi jakoby moc nevidí, jenom si píšou buď na internetu, nebo prostě si SMSkujou a tak si udržují ten vztah a docela jako myslím si, že hodně se ho udržují, takže by to mohlo jakoby trošičku víc přidávat zelenýho. Tak, mám nějakých 8671, ještě potřebujeme 10 k tomu, aby jsme se mohli odstěhovat. Se sebou budeme brát veškerý nábytek, ten půjde s náma, protože prostě ten krám už patří. Takže,
Perfect Illusion 474. Paráda. Takže my jsme mohli... Jak jsi na tom? Ty jsi na tom v pohodě, takže pojď pokračovat další písničce. Potřebujeme licencovat další. A já to střihnu. Tak já chviličku jí dám pauzu. Užívat si lásku, obejmout. Ona je taková... On je Dolce takový smutnej. Tak. Ho počochňáme. Dáme si jídlo a ještě budeme chvilku hrát na kytaru. No, Dulce je takovej fakt hodně mazel, jakoby nechci být sám. Tak, já pak zase dám tady tohle. Ještě nám chybí docela dost, ale stejně jak můžeme licencovat jednou týdně, což absolutně taky nechápu. A už máme kytaru na desítce, Simon nyní může hrát avantgardní skladby, také nyní může učit jiné Simíky hrát na kytaru, OK. A máme tady hudební výtvor a bude se jmenovat Atmosphere. A kdo tu písničku nezná, tak ať se podívá na YouTube. Je to písnička od Joy Division, je v ní strašně moc všech emocí a tuhle písničku úplně strašně, strašně miluju. A hrozně stojí za puštění. Takže jo, tohle si asi můžeš dát do inventáře a já se podívám, jestli to jde... Licencovat nemůžeme až další týden, takže v pondělí snad by to mohlo jít. Nicméně já tady tu část tady ukončím, doufám, že se vám líbila. Jestli jo, tak mi dejte palce nahoru, jestli ne, tak mi dejte palce dolů, klidně. Mějte se úžasně, skvěle, krásně, nejkrásněji, hrajte si Simíky a příště zase. Ahoj Freaks, ahoj.